Dobrý večer u posledního videa březnového Grubreaku. Tady budeme losovat o tohle parádní tričko, který jsem představoval v jiném videu. Zde už máme připravený všech 31 týmů. A pojďme, půjdeme třikrát jako obvykle. Poprvé, vidíte, že jich je opravdu 31. Po druhé. A po třetí, Winnipeg Jets. Takže ten, kdo si zakoupil pozici týmu Winnipeg Jets, tak získává tohleto parádní tričko Vegas Golden Knights. Vegas byli úplně poslední, symbolicky, a nevím, jestli to vidíte, já to takhle zvednu. Byli úplně poslední. Tak to je poslední video z březnového Grubreaku. My děkujeme za pozornost a těšíme se na viděnou u dalších videí.